Moment, tak ještě. Pojďte tam, pane malý, jděte tam, tam tu si, asi ho vás nefotí. Jo, tak jeden fotí, druhý odfotí. To ne. Já se ročně podepisuju hezky. Ale ještě tak, než tak, jestli jste mohli třeba... Prosím, ještě? 23. Já se spíš divím, že tam nechali pokud. Jsi vážně. Ještě byste nám chvíličku poslali.